Strana 13, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte, tak se do toho pustíme. 6 milionů děleno, kterým číslem rovná se 20 tisíc? Víme, že tady v tomhle případě si takhle dělení pomůže dělením, takže 6 milionů děleno 20 tisíci. Vidím, že tady je 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 6 děleno dvěma rovná se 3 a tady jsou ještě dvě nuly, rovná se 300. Tak smažu pomůcky a jdeme na další. 81 milionů děleno 9, takže stejným způsobem si pomáháme, ale tady není co škrtat, žádná nula, takže 81 děleno 9 rovná se 9 a tady je 6,09 milionů. No a kdo by chtěl, tak to může počítat elegantně jako rovnici, čili místo téhle mezery dá neznámou. No a může počítat 7 000 krát A rovná se 4 miliony 900 tisíc. A rovná se 4 miliony 900 tisíc. Pomáháme si dělením, děleno 7 tisíci. 3 nuly pryč, 3 nuly pryč, 49 děleno 7 rovná se 7 a tady jsou ještě dvě nuly, 700 no a a rovná se 700, takže sem patří 700. Ale to záleží na vás, jestli to chcete počítat s neznámou. Takže si přerušte video, dopočítejte B a C. Tak, jak jste pokračovali v Bčku? Kterým číslem vydělíte 40, abyste dostali 8 milionů? Musíte si pomoci násobením, takže 4 x 8 rovná se 32. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0. Takže takhle a teďka po třech. Dál pozor, takže tady bychom měli dělit. Takže tady žádná nula se neškrtá. 56 děleno 7 rovná se 8. No a připočít, připíšeme 7 0, 80 milionů. No a tady jste si pomohli. Čím násobením? No, tak to teda pěkně děkuju. 5 x 6 rovná se 30, ale teďka já ještě s tou nulou počkám. Jo, tady jich je 8, takže 3 miliardy. Tak. No a podíváme se opravdu na to řešení. Zkontrolujeme to, co jsem počítal já, je správně a v C jste doplnili 800 000. 50 tisíc a ještě 30 tisíc. No a ještě jsem vám říkal, že jste to mohli řešit i za pomocí rovnic.